Tento týden je ve znamení návštěv. Naši republiku navštívila běloruská opoziční politička Čechanovská, viceprezidentka Spojených států Kamala Harrisová navštívila Mexiko, aby řešila migranty, a Joe Biden navštívil Evropu. Je zde na návštěvě, která bude trvat asi 7 dní. Co nám k tomu všemu můžete říct, pane Zbořile? Zdá se mi, že při návštěvě paní Čechanovské nebyly využity všechny možnosti, a které tato příležitost skýtá. Například pan předseda Senátu jako druhý nejvyšší státní činitel ji označil za skutečnou prezidentku Běloruské republiky, což je jistě čin v diplomacii nebývalý a bude nadlouho zapsán v análu zahraniční politiky České republiky a jejího, jak bych to řekl, progresivistického chápání. Přitom ovšem se mi zdá, že sice paní Čechanovská byla přijata v Senátu, navštívila pana prezidenta, pravděpodobně i předsedu vlády, ale nějak se zapomnělo na to, že česko-běloruské vztahy mají svoji kuriózní historii, velmi zajímavou, a že když paní Čechanovská jela do Černínského paláce nebo na hrad, takže se mohla také aspoň na chvilku zastavit v té zatáčce na Praze 6 pod Černínským paláci a položit aspoň kytičku u pomníku Francise Scoriny, který v Praze působil, byl zahradníkem jednoho z významných habsburských císařů a králů Ferdinanda I. A hlavně ale zde tisknul překlady částí Bible do běloruštiny, do staré běloruštiny, a vlastně tím předešel téměř Martina Lutera o nějaký rok tím, že ten překlad se zde pořídil a tady odsud se distribuoval. Nevím, čím to bylo způsobeno, jestli tou rivalitou mezi Polskem, Běloruskem a Litvou, která překonává, zdá se, století, ale přeci jenom v těch časech Skorinových byl známý prapor Běloruska, který má vlastně velmi podobnou skladbu barev jako ta dnešní protestní vlajka těch, kteří chtějí svrhnout prezidenta Lukašenka. A nejedná se jenom o to Františka Scorinu. My jsme mu tedy postavili pomník někdy v roce 1988, ale nebyl zde zapomenut. Vydávaly se zde dějiny Běloruska, včetně toho složitého vztahu k polsko-litevskému království, k Polsku a k Litvě, které bylo taky proměnlivé, a samozřejmě k řádu německých rytířů, který se také podílel na vývoji v Bělorusku. Ta druhá příležitost, která byla opomenuta, nechci tedy upozorňovat na návštěvu paní Čechanovské v soukromí pana senátora Fischera, kde mu údajně předváděli nějaké šatečky, které šije paní Fischerová, ale to je taková marginálie. Spíš by mě zajímalo, zase náhodou pan Fischer také nezmínil o významu filmu Elema Klimova Jdi a dívej se, což je ta apokalyptická vize Běloruska z konce druhé světové války. A to proto, že Elem Klimov byl nejenom Bělorus, ale běloruský režisér, pravda vystudovaný v Moskvě, ale který ovlivnil
generaci a dokonce bych si troufl říct i několik generací českých filmařů a těch jeho přátel z české filmové vlny 60. let, když jsem jako mladý student a graduant jezdil se svojí ženou Šapitkovou a stýkali se s tou plejádou českých filmových režisérů od Miloše Formana přes Pavla Juráčka a další významných osobností té české nebo československé filmové vlny z let 60. Navíc film Jdi a dívej se je parafráze na apokalypsu sdělení svatého Jana a upozorňuje na to, co se v Bělorusku odehrávalo na konci války na tomto území, druhé světové války na tomto území, kde nešlo jenom o to vypálení městečka Chatyn, kde uhořelo tehdy okolo 150 většinou žen a dětí a starců při zásahu té SS divize, ale také o celém průběhu apokalyptických dějů konce druhé světové války. Ona totiž neschořila jenom Chatyn, ale na konci toho filmu Elem Klimov uvádí, že na území Běloruska schořelo asi 406 vesnic běloruských. Ten film byl, dokonce ovlivnil i, alespoň podle jeho slov, Václava Marhoula, když natáčel ten svůj česko-polsko velkofilm Nabarvené ptáče. Je v, alespoň pro znalce filmového umění světového považován za takovou monumentální fresku ve světové kinematografii snímanou zcela zvláštním způsobem. Když mluvíme o návštěvě viceprezidentky Harrisové v Mexiku, tak bychom si měli všimnout, že to je také taková návštěva, která zdá se ještě nepřináší velké výsledky a pokud je přináší, tak je to jakýsi návrat, opatrný návrat politice Donalda Trumpa, který byl pomlouván, ale najednou se zjišťuje, že ten problém nejenom migrace z jihu z Latinské Ameriky na sever do Spojených států, ale vůbec problém celého Mexika je velkým kamenem, žernovem na krku nové americké administrativy. To Mexiko je, aniž si to uvědomujeme, rozvráceno, to je jako státní instituce zničeno narkobarony a spoustou těch vnitřních válek a zdá se, že Spojené státy si budou muset přiznat svůj podíl viny na tomto stavu, protože ten úprk lidí z jihu na sever se zdá být dosavadními způsoby nezadržitelný. No a konečně to setkání Joe Bidena a Vladimíra Putina, pokud k němu ještě dojde, protože zřejmě ty zpravodajské služby na všech stranách dělají všechno pro to, aby k němu nedošlo, ale zatím už odstartovala ta evropská cesta a návštěva amerického prezidenta Velké Británii, kde je trochu skritizoval kvůli Brexitu, ale hlavně se odvážil navštívit, což byl vlastně z jeho hlediska statečný čin, navštívil britskou královnu, která nehledě na svůj pokročilý věk je považována studenty Oxford University za reprezentantku koloniálního režimu a otrokářského systému.
A to tak důrazně nebo tak intenzivně, že její portrét si odhlasovali studenti vyjmout z nějakého důležitého společenského prostoru v Oxfordu. A nevím, zda to zaznamenal Tomáš Halík nebo pan Sekera, kteří tam usilovali o nějakou účast na provozu této univerzity, ale pravda je, že britská královna, dáma již v pokročilém věku, byla znevážena tímto rozhodnutím oxfordských studentů a mně se to zdá být pozoruhodnější než odsouzení českého stopera Kudely, protože někomu něco pošeptal do ucha. Ten nepamatuju v moderních dějinách takové znevážení britské koruny a té její tradice, kterému zřejmě Joe Biden čelí tím, že tu návštěvu vykonal v Buckinghamském paláci.